Mirko! Samač. Jo, no kopita utekla jak pes už tady. Zavolej mi. Číslo mám já pořád stejný. Co je, jako co tady je? Všechny ty zápisky si Robčák! Hej! Pozdrav Petru! Co? Pozdrav Petru! Peťko! Ahoj! Hej, Britney, sa začínám! Já se prostě až to uvidila. No, Britney mi tady chybí. Jo. Že jo, ale? Fakt Že je to škoda, že tady není Britney. Jo. Tak. Britney to si posrála. Ty. To zbyla teďka. Ježi, to ukážu, tak se pochčí, vole. Šepka na saňkách je ti vole. Jo? Brata tu mám nabral. Na saňkách tu je šepka. Hej, jedem tež? Čau, ty brata tu máš no. Jedem? To nevadí? To nevadí. Hej, on čo stojí dole. Jdem. Na cestě, uprostřed cesty, ne? Víš jo? Jasné. Máme drink na Michale? Ore, dík. Já, těžko vazelína. Dneska vazelína. Jsou speciálky. Fufu přijde tam trošku do toho. Ten moc, to jsem jenom píče, to úplně kope. Opět šíliš, vole. To není růb. To není růb. To není růb. To je Zrob to ještě. Co mám zrobit? Co? Co si robil? Ještě ne, jo? Dívej. Hej, zatáhni za ty vláky, ať se vykotí. Prosím. Co? To nádej, že? Ukaž se. Ty půjdeš. Zrob to. Cypress, jo, zrob. Zajpas. Hej. Na 3, 2, 1 teď, jo? Co? Zajpas? Ne. Hej, furt ležíš na řeč. Slipky? Aha. Hen. Takže oni už jeli? Tak jedeme, jo? Jdem do vrchu. Ty, Dušan, teď, jo? 3, Co? 2, 1, teď. To byla nějaká... Tak robí ten malý, ten kordolub, ne? Já mu říkám kordolub. To je ta malá kůra, ne? Jako, on je cowboy, jo? Cowboy. Ten má, ten kříženec kůry ze super. To je ta speciální kůra, ona má tak 15 číslo země. Čekaj, na vás. Speciální skůrka. Přesně tak. Hej, to není ředěné, ale to ten zabijek. To jsem Já? říkal já. Já jsem to Michal teďka. Tady to pozdráv. To vyklas tady, to je další drink už. To už je Jo. Fajn, jo. Hej, jistý vidím. Máš regno. Šmačvegu, chloupí. Hej, tak co dáme si teda? Už tam nějakou- Dáme teda Počkej, lež už nám přestal hrát. dáme rajskou, nebo dáme... Už tam dám, no. Tenkrát na To, co padě. Verča uváží. Co? Co? Bublifuk, tak Vyfuk, na start. To se nachlastal. Rum. Rum? To jsem to asi zalil rumem. Piráti z Karibíku tady. Fakt, jak ses dostal? Jo. Tu jsem věděl vy. To bych chtěl vidět, vole. Rum, 2 fláše. Rum a do Galabum. Ale Piráty
A malajky like. Přidíli a lednička Jack Sparrow, to je masakr. Jako Johnny Depp to je perfektné. Johnny Depp. Jako jsi jak s tom kopcama. Jak se zabodli. To se třepuje hovno, vole. Verča, to jsi měla teďka nahrát, vole. Já se třepuje hovno. Co? Dobře, Ropuš, jak se... On tak ne, on se napil. Poskočil, uj. Dej mu napít ještě raz. Pičo, jde. Boris, ty máš mou vestu, ty hovado! Počkej, já to se dostal. Boris, jsi pojištěný? Jo, jsem. Přesna ty hovade, tupe, pičo. Zapichli hovada. Pičo, já jsem mrnul do pičo do slupu asi, očo, já nevím. Je to taky to ne, ty, ale ty, jak kdybych měl dělat mluvíš. Ráno, točím se na Poblížnost, že? Jo. Spousta místa, ta místa je má hlava, oddělená, oddělená.